Ahoj, já vás moc zdravím a vítám vás u nového videa. Tohle video bude čistě povídací. Nemám to nějak připravený, tak se pokusím, aby to mělo nějakou hlavu a patu. Ale trochu se toho bojím, protože jde o to, vlastně v jaký situaci já se teďka nacházím, jak to bude dál s YouTubem. Jde totiž o to, že mě vlastně skončila rodičovská dovolená, kterou jsem měla protaženou dokonce do 4 let věku dítěte, co už vlastně ani teďka nejde. A já jsem se přihlásila na pracák, jelikož ať se snažím a opravdu se doma neflákám. Není to, že by jsem nechtěla nic dělat, ale spíš je to o tom, že si chci vybrat, co chci dělat. A baví mě právě třeba YouTube, baví mě coaching, ale je pro mě těžký, nebo asi bych potřebovala třeba nějaký další know-how, další znalosti, jak tyhle si věci zpeněžit. Vy víte, že už jsem dřív vám říkala o tom, že se mi povedlo teda monetizovat YouTube, což znamená, že mám nějaký provize z reklam, když vy mi sklídnete reklamu na mém videu. Ale vlastně je to od června a od června já jsem ještě nedosáhla hranice 2000 vydělaných. A to je vlastně minimální hranice, kdy YouTube ten výdělek posílá. Což znamená, že sice mi YouTube konečně začal vydělávat, o čem jsem tady snila a pracovala jsem na tom 3 roky, ale na druhou stranu složenky mi to nezaplatí, je to fakt v řádu 100 korun za měsíc. A já teda, ačkoliv jako to nechci dělat jenom pro peníze, mě to fakt baví, tak na druhou stranu ničím se živit musím a ten často spoliká, takže hledám cesty, jak to vyřešit, aby jsem vlastně přinášela do toho rodinného rozpočtu taky nějaký peníze. Já jsem se trošku teďka posunula dál v tom rozhodování. Samozřejmě bylo tady i ve hře, že by jsem šla normálně se nechat zaměstnat a že jsem se vlastně na všechno vykašlala, na YouTube, na coaching a tyhle ty věci. Na jednu stranu by mi to dodalo klid, protože úplně jsem takový ten modelový příklad toho podnikatele, který si myslel, že vlastně díky podnikání získá svobodu a na jednu stranu jako částečně je to pravda, že si můžete tu práci přizpůsobit sobě. Na druhou stranu to bylo, že jsem fakt dělala po večerech, dělala jsem to každou svoji volnou chvíli a ono za začátku mě to vůbec nevadilo, naopak já jsem to dělala ráda, byl to pro mě koníček. Ale po těch letech už prostě jsem z toho byla unavená a docela vyhořela. Snažím se právě v tom teda teďka najít nějaký work-life balance. Pamatuju si, že dřív třeba ten první rok, že jsem kolikrát stříhala video, úplně jsem tady nad tím usínala, ale dala jsem si nějaký závazek, že třeba budu vydávat každý den. A tak jsem to chtěla prostě sestříhat, aby mi ten druhý den to video vyšlo, ať to stálo, co to stálo. Což samozřejmě není úplně zdravý a taky díky tomu jsem vlastně třeba potom přišla o nějakou takovou lehkost a chuť do té tvorby, protože se to najednou jako stalo mojí povinností. A tohle to já nechci, ale zároveň tím, že chci, aby mi to vydělávalo i nějaký ty peníze, aby jsem právě to mohla dál dělat, protože jakmile já začnu někde pracovat, tak nevím, kolik budu mít času na tyhle ty své aktivity. Do budoucna teda já v něm určitě chci pokračovat, právě jsem se to rovnala v hlavě a jak ten coaching, tak ten YouTube jsou věci, které chci dělat, který mi dělají radost. Co se týče toho coachingu, já jsem se to vždycky všechno představovala jako hurvínek válku. A vlastně je to, týká se to i té jógy, protože třeba s tím coachingem já bych to moc ráda dělala. Na druhou stranu trošku teďka mám problém se sebevědomím. Je to rok a půl asi, co jsem si udělala ten kurz a od té doby jsem koučovala málo, bych řekla, spíš ze známosti. Už teďka jsem dlouho nekoučovala. Takže chci se zase do toho dostat a ráda bych tohle oživila, ale zase není to jen tak. Není to, že vy si najednou řeknete, jsem coach, uděláte si třeba webovky a najednou se vám začnou hlásit klienti. No, takže zatím je taky spousta práce. Zvažuju třeba nějakou placenou reklamu, jestli vás to zajímá tady takhle konkrétně. Snažím se zase rozjet ten Instagram až ve svých rukách. Uvidíme, jak to bude s časem, chtěla bych to třeba podpořit ještě dalšíma aktivitama, ale ty tady asi nebudu rozvádět.
ale prostě není to jako tak, že si udělám kurz a najednou jdu a kouču. Bylo by to krásný, protože za to si koučové si berou docela pěkný peníze za hodinu, ale zároveň nějak člověk musí přijít k té klientele. Takže mi to vlastně taky tím chci říct, že to mi taky jako nevydělává. A další věc teda teďka, co jste viděli v minulém videu, že jsem se dokončila kurz na instruktorku jogi a jsem zatím ještě nikde nepředcvičuju. Já si teda budu hledat někde nějaký studio, jestli by se mohla někde víc nějakou lekci. Ráda bych třeba dělala i individuální lekce doma. Přemýšlím taky, jestli dávat někam na YouTube online lekce a tak. Tak to by mě taky zajímalo od vás, tenhle ten názor. Jestli třeba mezi mýma sledujícíma je někdo, kdo by měl zájem o nějaký online lekce. Ale je to přesně zase ten samý problém někde. Já se musím najít nějaký, když tak studio, kde mě vezmou. Nebo bych si musela udělat vlastní studio, což nechci, protože zase je to velká starost, velký náklady. A když budu vlastně dělat jako pod někým, když budu cvičit pro nějaký jiný studio, tak ten výdělek tam zase nebude tak velký. Takže se točím v takovém začarovaném kruhu. Moje představa teda teďka, kdyby vás to zajímalo, je, že chci si diverzifikovat ten příjem, chci, aby tam byl ten YouTube, aby tam byl coaching, aby tam byla yoga, aby tam byly třeba ještě nějaké další věci. Protože by jsem ráda vlastně to teda v konečném důsledku zachovala tak, že budu dělat na sebe a budu se takhle různě skládat. A ještě nemám úplně rozhodnutý, jestli a jak moc chci být třeba někde klasicky zaměstnaná. Je to, vlastně by to pro mě byla velká výhoda z hlediska živnostenského listu, protože kdyby jsem dělala živnost na hlavní činnost, že jsem vlastně neměla jiný zaměstnání, tak tam musím platit měsíčně, vlastně teďka je to necelých 8 000, ale myslím si, že od příštího roku to bude 8 700, aniž bych si něco vydělala, tak takovýhle tam jsou zálohy. Já si to přesně nepamatuju, možná, že tam jsou první rok nějaký úlevy, ale tím si nejsem jistá, to se ještě musím když tak dostudovat. Ale vzhledem k tomu, že si vlastně teďka nevydělám prakticky nic, tak si nemůžu dovolit jít založit si živnost a vydělávat takovýhle peníze. Proto jsem i zvažovala, že by pro mě možná bylo dobré to mít jako vedlejší činnost, někde si najít nějaký úvazek, mít nějakou jistotu a k tomu dělat zase nějaké ty svoje aktivity. O tomhle jsem už zvažovala dřív, ale trošku mě odrazovalo to, že by jsem už neměla potom čas na YouTube, na kůček a právě na ty moje aktivity. Myslím, že jsem teda ještě zapomněla říct, že u tohohle jeden háček, že aby jsem to mohla mít na tu vedlejší činnost, což by znamenalo, že už by jsem potom nemusela odvádět tyhle ty zálohy, sociální, zdravotní a zálohy na daň, jenom by jsem platila potom tu daň z výdělku. Tak na to by jsem musela mít výdělek na tu smlouvu, někde být zaměstnaná minimálně ve výši minimální mzdy, což by bylo jako v nejlepším případě, asi kdyby se mi jo poštěstilo, tak by to byl aspoň poloviční úvazek, ale třeba větší úvazek, a to už zase, pak už bych zase neměla prostor právě na ty další věci, protože dítko mám z určitých důvodů, který teda tady nechci zmiňovat, tak ho mám ve školce jenom na dopoledne, což je, že vlastně jsme šli do té lesní školky, tak to znamená, že já mám asi 4,5 hodiny času, což je zase i složitý, jako vlastně ještě se stihnout přesunout do nějaký práce, aby jsem měla aspoň ty 4 hodiny. A tak no, nechci zabíhat úplně do detailu, je to prostě komplikovaný, já nevím moc, jak to řešit, právě tenhle týden se dá nějaká moje představa, ale samozřejmě by jsem nejradši prostě pokračovala v tom, jak jsem říkala, YouTube, coaching, do toho třeba ta lekce jogy, mít třeba někdy v týdnu nějakou dopolední, někdy nějakou odpolední nebo večerní lekci jogy. Ale zároveň se hrozně bojím toho, že když si budu založit ten živnosták a budu to dělat na sebe, tak že to prostě nedám. No, tak je jenom to je taková
situace moje. Chtěla jsem vás do toho uvíct, myslím si, že by vás to mohlo zajímat, protože vás si myslím zajímá můj život a nevím, jak vy nad tím smýšlíte, ale já bych asi nad tím, nebo takhle jako třeba nad těma lidma jako přemýšlím, když vidím nějakýho jako influencera, když říkám jako, jak to dělá a kde na to bere čas, kde na to bere peníze. No tak u nás je to teda tak, že na tyhle ty věci já beru teda teďka čas tím, že mám děti ve škole a ve školce na půl den, na druhou stranu, ale teďka teda mi došly, tím, že mi došla ta rodičovská, tak mi vlastně došly ty finanční zdroje a já vlastně, sice jsem se přihlásila na ten pracák, ale já tam vlastně nechci bejt, já chci si vydělávat. U toho YouTube to chci teďka řešit, takže by jsem ráda vydávala od listopadu 2 videa týdně s tím, že jedno to video bude v placený sekci. Udělám tam nějakou členskou sekci a tam budu každý týden vydávat jedno video. Takže na jednu stranu nemusíte se vy bát, co mě rádi sledujete a třeba se to nebudete moc dovolit, což já ještě musím zjistit detaily, kolik to bude stát. Jestli já to můžu nějak nastavovat, že třeba vím, že na Hero se dá tohle z toho volit. Ale nevím, ještě jsem si přesně nezjišťovala ty podmínky toho YouTube. Takže určitě každý týden bude jedno video, který bude zdarma a to bude asi spíš nějaký takový uklízecí a ohledně té domácnosti a tak. A potom to druhý video, který bude v té členské sekci, tak to bude asi vlog. A není to jenom z důvodu těch peněz, protože si myslím, že to vlastně stejně nebude jako taková částka z tohohle, že mi to tu situaci úplně řešit nebude. Ale jde o to, že hlavně toho staršího chlapečka našeho chci čím dál tím víc, nebo samozřejmě oba, stahovat z těch videí, ale právě u toho staršího je to teďka aktuální, protože už nastoupil do školy a už jsou tam různé věci, že třeba se ty děti vzájemně posmívají a já jim tímhle s tím ještě nechci přelejvat jako oheň. Ale jde o ně, nebo prostě nechci jim dávat tu munici, aby potom třeba si tady vyzobali něco z mých videí a na základě toho se mu třeba posmívali. A vůbec chci prostě chránit to jejich soukromí, je to moje volba natáčet, ne jejich, oni se ještě potom nedokážou rozhodnout. Takže z toho důvodu to chci takhle skrýt. A další vlastně důvod je, že nechci, aby to bylo třeba i dostupný pro moje děti, protože se taky občas rádi koukají na moje videa. A v prosinci a v takovém tom předvánočním čase si myslím, že by jsem tam mohla víc otevřeně sdílet různé věci, když to bude takový méně dostupný. Tak dejte mi prosím vědět do komentářů, co vy si o tomhle myslíte, jestli třeba byste o to vůbec měli zájem, než to spustím. A vůbec jako na celý tohle video určitě budu ráda na vaši zpětnou vazbu, co si o tom myslíte a tak. Jsem přemýšlela, jaký týdny vydávat videa, koukala jsem na analýzy na YouTube, kdy jste nejaktivnější, myslela jsem, že by to bylo třeba pondělí a čtvrtek, ale co jsem koukala, tak v pondělí na tom YouTube moc nejste a vzhledem k tomu, že tam chci mít mezi těma videama nějakou pauzu, nechci to mít v jeden den nebo dva dny za sebou, tak mi vyšlo nejlíp, že to bude středa a pátek, takže pravděpodobně to udělám tak, že do členské sekce bude vycházet video ve středu a to veřejný pro všechny, že bude v pátek. Takže normálně teďka asi budu vydávat do té doby jedno video týdně, připravím si třeba něco i do té členské sekce, protože teďka to vždycky tak pitlíkuju, všecko dělám, až když to hoří, dělám to na poslední chvíli. A když už to bude zase o to větší závazek vůči vám, když tam bude nějaká členská sekce. Takže bych se chtěla fakt, aby to mělo nějakou hodnotu pro vás. A ještě jsem zapomněla říct k tomu YouTube, což bych jsem ještě teďka ráda řekla, že tam jsou různé možnosti, můžu dávat víc reklam do videí, aby jsem měla víc peněz, nebo mi tam nabízí YouTube, ať vám tam dám nějaký super díky a nějaký, že můžete používat nějaký super samolepky, že se za to zaplatíte.
Ale v tomhle tom já nevidím ten smysl. Jo, když je to nějaký delší video, třeba přes 15 minut, tak mi přijde jako v pohodě tam dát dvě ty reklamy a ne jenom jednu. Ale prostě kdo z nás se rád dívá na reklamy. Takže nechci právě tam sázet jich spoustu těch reklam, protože nechci, aby vás to otravovalo chodit na ten můj kanál. A zároveň nějaký super díky a nějaký extra samolepky, abyste mi dávali a měli tam nějaký přednostní komentáře a takovýhle věci. Mi přijde, že prostě nemají, nebo z mýho pohledu nemají takovou hodnotu. Říkala zase, že možná byste jako to udělali rádi, že byste mě jako podpořili, ale chci prostě, abyste za to vyměli něco víc, než jenom nějakýho smajlíka. Tak jenom to jsem ještě chtěla doplnit k tomu smýšlení. Budu moc ráda samozřejmě za like, za odběr, jestli mě ještě neodebíráte, jestli jste zvědaví, jak teda to vlastně bude do budoucna vypadat, kam se ta moje cesta bude ubírat. A díky, že jste tady se mnou, moc si vás vážím. Moc děkuji za všechny komentáře a prostě za všechno. Už se těším na další tvorbu. Teďka, když jsme měli poslední meet s Kristýnkou Nohy z hůru, tak se mě ptala, jestli plánuju vlogmas a já jsem ještě jí na to nebyla úplně schopná odpovědět, protože jsem říkala, že nevím, jak to bude s tou prací a tak. Ale pokud by jsem odevřela tu členskou sekci, což vlastně teďka jako v plánu mám, tak tam určitě vlogmas budou, tak už se i těším na tohleto. Asi to třeba nebude každý den, ale zase myslím třeba, když mi to ten čas dovolí, když nebudu vyloženě třeba někde zaměstnaná, nebude ten čas, tak by jsem ráda potom toho zase s váma sdílela co nejvíc. Tak jo, to je ode mě všecko, díky moc za sledování, mějte se krásně a čau čau.